To první téma by mělo znít, nebo zní, jak studovat Biblii. Já jsem na to kývl, i když moje vlastní zkušenost je taková, že sám vnitřně pokynům, jak se co dělá v duchovním životě, příliš nedůvěřuji. A nikdy jsem se nepokoušel číst písmo podle nějakých pokynů, podle nějakého návodu. Protože pro mě to studium písma je jakoby čerpání životodárné vody, pokud mi to dodává ten, jak bych to řekl, tu životodárnost, tak mi to přirozeně motivuje k tomu pokračovat dál. Pokud mi to nedodává, tak žádná technika, kterou bych si mohl osvojit, tady mi to nenahradí. Jo? Prostě musí mi to vnitřně k tomu poutat, zatím mi to prostě tu šťávu dodává. Přesto ale je třeba něco obecně asi k tomu říci. Písmo je třeba studovat pravidelně. To znamená zvyknout si na to. Ten zvyk je tady velkou pomůckou. Jo? Každý den se přinutit ráno třeba, nebo večer, nebo jak má člověk čas, se tomu věnovat. Ten zvyk později člověku pomůže u toho setrvat, když je v nějaké nouzi. Další důležitá věc je vědět, že je to text, ze kterého může promlouvat Hospodin a dát najevo při tom studiu, že o to stojím, aby se ke mně to jeho slovo dostalo, aby to nebyl jenom text, aby to nebyla četba knížky. To znamená, že to důležité k té četbě je modlitba na začátku, to znamená prosba o zaslechnutí a na konci poděkování za zaslechnuté, aby se to člověku udrželo. A potom to nějakým způsobem v sobě držet. Osvědčené je také učení se naspaměť těm textům, protože když to máte v sobě a nejste zrovna nikde, kde byste se mohli stišit, sednout si soustředěně to číst, tak ono to působí pořád a nějak vnitřně to člověka, který to má v sobě, ovlivňuje. Takže to učení se naspaměť je velmi důležité. Potom ještě je velmi dobrá taková, velmi dobrým podnětem je zapojit do té četby víc smyslů. To znamená nečíst to jenom okem, ale i ústy a uchem. Uchem se čte tak, že si to čtete na hlas. To znamená, že to slyšíte současně, že to vidíte, říkáte a slyšíte. To znamená, že se toho dotýkáte třemi smysly. A jelikož písmo je starý zákon zejména, ale nový zákon zřejmě také je formulován tak, aby byl veřejně přednášen. Jo, to je text, který je určen k recitaci. To není text, který je určen k soukromému čtení někde. To není obyčejná knížka, jo, to je liturgický text. Takže on je skutečně uspůsoben tak, aby byl čten veřejně a to veřejné čtení teprve uvolňuje ty souvislosti nebo tu sílu nebo ty podněty, které člověk potřebuje do svého života. Taky při tom hlasitém čtení, to hlasité čtení mi nedovolí mnoho detailů přehlédnout nebo přeskočit. Nutí vás soustředit se na jednotlivá slůvka a promýšlet je. Opakované čtení a čtení jiných překladů je samozřejmě také velmi užitečné. Nejužitečnější, alespoň pro mě teda se ukázalo být studium původního textu. Jo, to je tím, že je to obtížně dostupné, tak to člověka pořád nutí se soustředit na každý detail a přemýšlet, jakou funkci každý detail tam má. Což ten překlad samozřejmě neumožňuje. Jo? Tak cílem je při té četbě písma co nejvíce odbourat roztěkanost. To znamená udělat
všechno pro to, abych se zrovna v tento okamžik byl schopen plně koncentrovat na to, co čtu, aby to do mě vniklo. Ten největší problém při četbě písma je moje vlastní nesoustředěnost. Ne nedostatek informací technického rázu, že třeba nevím, kde leží Bétel nebo kdo byl Gedeon. To není podstatné, že to se člověk dozví při četbě, ale to podstatné je, jak odbourat vlastní roztěkanost. K tomu pomáhá ta modlitba, to hlasité čtení, memorování. Nebo když to nejde snadno, tak třeba v řeholních komunitách se to dělá tak, že ti řeholníci text, který ráno studují, si večer přečtou před spaním. Přečtou si ho, tím pádem je vložen nějakým způsobem do té jejich mysli a ráno vstanou a pokračují jakoby v tom, že už se předpřipravili. Jo, tak to jsou takové moje poznatky, které mě fungují k tomu, abych byl schopen se k tomu textu vracet, ponořit se do něj a čerpat z něj. A teď ještě řeknu pár slov ke studiu konkrétního textu a k takovým technickým principům při studiu konkrétního textu. Jo? A řeknu to na textu velmi známém, který se jmenuje Stvořitelský hymnus. A řeknu to proto, abych ukázal, říkám to dopředu, abyste si toho pak hned taky všímali, že ten autor toho textu, ten pisatel toho textu, nám v tom samotném textu zanechal určitá vodítka, kterých chce, abychom my si všimli a nechali se jimi vést ke vstupu do toho textu. Jo? On něčemu rozumí, teď nám něco předává a způsob, jak nám to předává, nás upozorňuje, co je v tom textu důležité. Takže při studiu písma je důležité nejprve si všímat toho, jak je to sepsáno, a pak teprve přecházet k tomu, co je tam napsáno. Rozumíte, to my podvědomě vůbec neděláme. My podvědomě, když čteme písmo, tak automaticky jdeme na obsah. Hned zkoumáme, co je tam napsáno. A mnohdy tomu vůbec nerozumíme, když jde třeba o texty zejména malých proroků, že? Nebo vůbec prorocké texty. Ale při tom soustředěném, podrobnějším studiu písma je třeba nezačínat obsahem, tedy tím, co je tam napsáno, ale formou, tedy tím, jak je to napsáno. A to právě si pokusím ilustrovat na tom stvořitelském hymnu, protože na tom je to nádherně, plasticky a konkrétně ukázáno. Stvořitelský hymnus je technický termín, kterým je v literatuře označována první kapitola první knihy Mojžíšovy. Jo? Slyšeli jste to někdy? Ještě asi ne. Tím, že jsme to studovali celé předchozí čtvrtletí, tak to máte zcela jistě živě v paměti, tak to snad ani nemusíte otevírat v písmu. Ten stvořitelský hymnus, já budu ten termín používat a během toho používání vysvětlím, proč ho používám. Jo? Ten stvořitelský hymnus má svůj nadpis, ten tvoří první dva verše a pak je vlastní ten hymnus, začíná veršem třetí. Jo, a končí tím posledním veršem první kapitoly, respektive třetím veršem druhé kapitoly, protože ty tři verše v té druhé kapitole jsou k tomu přidány jako takový appendix. Jak je tam, jak ten text vypadá? U těchto starých textů, které jsou určeny k veřejnému čtení, protože lidé, kteří to v těch chrámech slyšeli, to neměli před sebou,
byli to schopni registrovat pouze akusticky, jo, nikoli vizuálně, tak ten, kdo jim to četl, je musel akusticky upozorňovat na něco, co je tam důležitého, a dělal to tak, že jim to opakoval. Jo, když řečník chce, aby si jeho posluchači něco zapamatovali, tak jim to během té své řeči opakuje. A pak to mají v hlavě. Takže nejprve se sleduje při četbě textu Starého zákona, co se tam opakuje. To, co se opakuje, je obvykle to velmi důležité. A pak je velmi důležité to, co se řekne na počátku. To je taky takový zvyk, který je patrný v těch starozákonních textech, protože si ten, kdo mluvil v tom chrámě, nemohl být jist, jestli tu řeč dokončí, a chtěl těm posluchačům sdělit to podstatné pro jejich život, tak aby to určitě slyšeli, tak to podstatné jim sdělil hned na začátku. Jo, nikoliv až na konci, že by jak si je trošičku tahal za nos a vyvolával v nich nějaké napětí, jak to dopadne. Vždycky se to hned řeklo na začátku, aby o tom pak mohli třeba přemýšlet a rozvíjet to. Takže dvě zásady. Podstatné na počátku a podstatné se často opakuje. Co pak se nám opakuje ve stvořitelském hymnu? A řekl Bůh. Kolikrát se to tam opakuje? 10krát. Kromě toho je tam ještě jiná věta, a to je a požehnal Bůh. Ta se tam objevuje 2krát, celkem tedy 12krát. Co je, jakou funkci ta věta má? Co to je za větu? A řekl Bůh. Jak se jí říká v gramatice? Oznamovací, ale ještě ohledně funkce té věty. Co následuje po této větě? Dvojtečka a přímá řeč. A jak se říká větě, která je před přímou řečí? Uvozovací. To je uvozovací věta. Jo, to znamená, že tato věta uvozuje nějakou přímou řeč. 10krát je tam, ne, 12krát je tam použita uvozovací věta. Ta uvozovací věta avizuje přímou řeč, to znamená 12krát je avizována přímá řeč. Čí je ta přímá řeč? Boží. Co je tou boží řečí? To, co je před tou dvojtečkou nebo za tou dvojtečkou? Za tou dvojtečkou. Takže ta uvozovací věta není boží řeč. No není. To nebyla otázka v podstatě. To je řeč toho, kdo to sepsal. On vás upozorní. Bůh řekl, dvojtečka, a teď vám cituje, co Bůh řekl. Jo? V tom třetím verši. A řekl Bůh. Je světlo, zní doslovný překlad. A je světlo. To pak pokračuje. A vidí Bůh, že světlo je dobré, a odděluje Bůh mezi světlem a mezi tmou. A nazývá Bůh den, světlo dnem a tmu nocí. Ne. Je to říká? Ano, nazývá Bůh tmu nocí. A je večera, je jitro, den první. Kde ta boží řeč končí? Ano, to a je světlo, to už není boží řeč. To, tu boží řeč tvoří ta dvě slova a je světlo. Takže ten text je postaven tak, že má uvozovací větu, ve které ten, kdo to sepsal, upozorňuje na to, že Bůh promluví, pak ho nechá promluvit a ocituje, co řekl. A pak to po něm zopakuje. Jo? Bůh řekl, je světlo, a ten, kdo to popisuje, zopakuje, no a je světlo. Co tím chce říct, když to zopakuje? Že se okamžitě to, co Bůh řekne, že se okamžitě uskutečnilo. Že tedy to, co Bůh řekl, nebylo jenom zvukem. A že to, co Bůh řekl, se okamžitě stalo činem. To znamená prakticky viděno, jakmile Bůh řekl, je světlo, tak v tu ránu bylo vidět. Takže on vás, nebo nás upozorní na to, že neexistuje žádná prodleva mezi tím, co Bůh říká, a tím, co se pak děje.
že Bůh tím, že mluví, tak jedná, což my vůbec neznáme, protože naše slova tuto schopnost nemají. Jo, nemají schopnost proměnit zvuk v čin. To se dá nádherně. Člověk se to učí pořád, když vychovává děti. Jak jsou naše slova bezmocná zcela. No a teď ten, kdo to píše, tak pokračuje dál. Vidí Bůh, mluví o Bohu. To neříká Bůh o sobě. Kdyby to říkal o sobě, tak použije první osobu. Že jo, vidím, že to světlo je dobré, ale tohle to říká někdo jiný o něm. Někdo, kdo o tom Pánu Bohu má nějaké informace, tak řekne, že to světlo je dobré a pak o něm dále řekne, že Bůh oddělil mezi světlem a tmou a pak o něm řekne třetí další větu, že nazval to světlo dnem a nazval tu tmu nocí. Co to udělal ten člověk, který nám tlumočil Boží slovo? Co teď vůči tomu Božímu slovu udělal? Ano, popsal, neboli komentoval, neboli rozvinul následky, jaké to Hospodinovo promluvení mělo. Takže to je výklad. Tak tam máme uvozovací větu, pak je tam citovaný Hospodinův výrok. Ten výrok je znovu zopakovaný a my už jsme si řekli, že když se něco chce zdůraznit, že se to zopakuje. Takže on to potom Hospodinu zopakuje a pak to vysvětluje. A pak to ukončí větou a byl večer a bylo jitro, den jedna. Když jsme si přečetli tuhletu první zprávičku, tak z ní musí vyplynout jedno důležité sdělení. Co ten, kdo to píše, považuje za nejdůležitější? Na co soustavně upozorňuje? Čemu se nejvíc věnuje? Co nadřazuje nad všechno ostatní? Oč mu jde? Na čem mu záleží? Dokážete to z toho formulovat nebo vyposlechnout? Na čem mu záleží? Přesně tak. To nejdůležitější sdělení v tom textu je věta je světlo. A ten, kdo to píše, na tuto větu asi 5 nebo 6 způsoby upozorňuje. Napřed tím, že ji avizuje, to znamená řekne, upozorní vás na to, že Bůh promluví. Jakoby řekl, dejte si pozor, teď něco zazní. To znamená ta věta a řekl Bůh. Pak ji zacituje, abychom slyšeli, jak to ten Bůh řekne, pak ji zopakuje tu větu, abychom věděli, že to řekl a že se něco stalo. A pak jí komentuje tu větu. Takže jemu vůbec nejde, tomu, kdo to píše, jemu nejde o jeho vlastní slova, ale jemu jde o to, aby ti, kdo to čtou, pochopili, že to podstatné, co sděluje, je to Hospodinovo slovo. Protože jakmile Bůh promluví, tak to má obrovské následky. A teď se podíváte do další části toho textu. Po větě a byl večer a bylo jitro den jedna, začíná zase uvozovací věta. A řekl Bůh. A znova je tam citována věta, kterou Bůh pronesl. Je obloha uprostřed vod a dělí mezi vodami k vodám. Tohle to je ten Hospodinův výrok. Od 7. verše potom zase mluví ten, kdo to píše. Já mu říkám vypravěč, to je technický termín. Ten použije sloveso činit. A učinil Bůh, vidíte, že mluví o Bohu, tak to není jeho řeč, učinil Bůh oblohu a oddělil mezi vodami, které jsou pod oblohou a mezi vodami, které jsou nad oblohou. A nazval Bůh oblohu nebem. A byl večer a bylo jitro, den druhý. Této druhé části dělá ten vypravěč totéž, co udělal v té první části. Upozorní na to, že Bůh promluví, jo? Nechá Pána Boha promluvit a pak ukazuje, jaké to má následky, že Bůh promluvil. A tam u toho popisu těch následků použije sloveso činit v tom 7. verši. Napřed v té uvozovací větě použije sloveso mluvit a potom v tom komentování použije sloveso činit.
Takže on řekne, a řekl Bůh, teď pronese tu větu, a pak to komentuje, to boží promluvení, tak, že popíše, nebo že řekne, nebo upozorní na to, že Bůh činí. Takže on vám teď spojí v hlavě dvě skutečnosti. Boží mluvení a jednání. On vám řekne, Bůh mluví, ale popíše to slovesem činit. Bůh činí tím, že mluví. Vy z toho máte upozornit, vy z toho máte zaslechnout. Takže kdykoliv Bůh promluví, tak jedná. Se dozvídáte už z té druhé části. Po druhé se dozvídáte vlastně úplně stejnou skutečnost. Že když Bůh promluví, tak se něco děje. Pak se to dozvíte po třetí. V té třetí části se to dozvíte dokonce dvakrát. Ve čtvrté části jednou, v páté části dvakrát a v šesté části čtyřikrát se to dozvíte. Kolikrát to je celkem? Po obědě se to těžko počítá, takhle, že jo? Je to víc než 10krát, ale. V podstatě 10krát vás během tohohle textu upozorní na jednu jedinou skutečnost. A ta je, Boží slovo je tak silné, že když Bůh promluví, tak se něco děje. Jo? To je třetí. Nemusíme si to pak tomu už ani dál rozebírat. Každá ta část končí stejnou větou. A je večer, a je jitro, den, ten a ten. A zase a je večer, a je jitro, den, ten a ten. A pak jsou tam ještě takové formulace, které ukončují jisté dílčí celky, třeba a vidí Bůh, že to je dobré, to se tam taky často opakuje, anebo věta a je to tak, nebo a stalo se to, nebo jak v ekumenické Bibli. A stalo se tak, to je tam taky několikrát. Teď se trošku, poodstoupíme a podíváme se na témata, která jsou v tom textu, použitá. V té první části je téma světlo. V té druhé části je téma voda. V té třetí části je téma země. Jo. Ukázala se země a na té zemi potom jsou rostliny. Ve čtvrtý, co je téma ve čtvrté části? Světlo. V páté části? Voda, v šesté, země. Takže je tam dvakrát světlo, dvakrát voda, dvakrát země. To první a čtvrtá sloka se rýmuje. Ne, první a čtvrtá část se rýmuje, za kterou jsem říkal. Znamená dvakrát tam máte osvětla, pokaždé je to trošku jinak, to znamená to druhé použití rozvíjí to první. Druhá a pátá sloka se rýmuje, třetí a šestá část se rýmuje. A každá ta část je navíc oddělena vždycky stejnou větou, která má naznačit, že je teď ten celek uzavřený. A když se podíváte na tu strukturu každé té části, tak zjistíte, že je pořád stejná, že tam je uvozovací věta, výrok, opakování výroku, komentování výroku a uzavření. To znamená, všechny ty části mají úplně stejnou strukturu. Jo? Ty struktury se rýmují. Má to řád. V každé té části je vždycky něco navíc oproti té předchozí. Je další. A navíc se tam rýmují i ta témata. Těmto typům textů se říká poetické. V poetických textech se některé skutečnosti rýmují. Opakují se, rozvíjejí se, mají stejnou strukturu, mají stejné uzavření. To je důvod, proč tomu textu říkáme stvořitelský hymnus. Protože on je formálně uspůsoben jako báseň, jo, která je formulována tak, aby působila vznešeným dojmem. Ale nejenom jako báseň. Tam je ještě spoustu různých přízvuků, podle kterých se to dá zpívat. Takže patrně ten text byl i zpíván s vysokou pravděpodobností, protože když báseň jenom čtete, tak dosahujete nižšího účinku, než když ji zpíváte. Když ji zpíváte, tak se do vás lépe dostává. A ta struktura, kterou ten text má, je schválně takto udělána proto, aby se co nejsnáze dostala do těch posluchačů. Jo? To znamená, aby ten text působil na toho posluchače esteticky, zněl mu libě a rychle se mu dostal do mozku.
Proto je každá ta část má stejnou strukturu, jo, a proto se tam ty témata rýmují. Rozumíte mi? To je důvod. Proč se tomu říká stvořitelský hymnus? Ta forma toho hymnu napomáhá tomu, aby se to přeneslo z papíru do srdce nebo do mozku. To znamená, aby ten text žil v tom člověku. Aby to, co prostě ten text nese, ten silný důraz na Hospodinova slovo, žil v tom člověku. Proto ta poslední věta vždycky v každé té části, které tím pádem říkáme sloka, protože sloky máme v písni, tak ta poslední věta té sloky se nazývá refrén. Jaká je funkce refrénu? Co si zopakovat a oddělit? Že jo, oddělit sloky od sebe. Rozfázovat ten text. Takže tam máme refrény, máme tam strukturu, máme tam stejná opakování nebo rýmování téma. Co je tedy, co nám říká formální uspořádání celého toho stvořitelského hymnu? Neboli o čem ten stvořitelský hymnus je? Co ten text opěvuje? Na čem, jak si záleží? Co tedy má z toho ten posluchač pochopit, co v něm má uváznout, co je pro něj, pro jeho život, co je pro něj existenciálně důležité, to se tam na jedno opět. Co v něm má uváznout, co je to důležité, co udělá Bůh přesně tak a co my tam hledáme. No, my tam hledáme informaci, jak proběhlo stvoření. Rozumíte? A pak, když přijde někdo, kdo si vymyslí nějakou teorii, jak stvoření proběhlo jinak, tak se s ním začneme hádat. Ale v tu ránu nám unikne, že to podstatné v tom textu je upozornění na moc Hospodinova slova. Jo? To, co je životodárné, co dává našemu životu, jaksi základ, z čeho žijeme, je skutečnost, že Bůh mluví a jeho slovo má moc a tu moc má i v našem životě. A tohle to my chceme. Všechno ostatní může mít pouze informativní hodnotu. Jo? Já jsem to řekl možná velmi zkratkovitě. Já jsem se poslal ten do výkladu nechtěl pouštět toho textu. Já jsem chtěl jenom upozornit na tom textu, že to formální uspořádání nám pomáhá rozumět, o čem tak stýle. A stejně tak, když teď budete číst Malé proroky v sobotní škole, tak si tam všimněte, co se tam pořád opakuje. Třeba u Zachariáše, kterého teď mám čerstvě v hlavě. Zachariáš má 14 kapitol. V těch 14 kapitolách je 34 Hospodinových výroků celkem. A v těch 34 Hospodinových výrocích je 61krát upozorněno na to, že jde o Hospodinův výrok. Ageus má 2 kapitoly. Obsahuje 9 Hospodinových výroků a v těch 9 Hospodinových výrocích je 24krát upozorněno na to, že je to Hospodinův výrok. Třeba v jedné větě je to řečeno 3krát. V jedné větě, kterou pronáší Hospodin. Podívejte se do toho Agea. 2. kapitola. 4. verš v ekumenické Bibli, 5. verš v kralické. Jo, to je Hospodinův výrok. Tam je to přímo řečeno. Stalo se slovo Hospodinovo skrze Agea v prvním verši. Jo. A teď je ten Hospodinův výrok citovaný a v tom 4. verši. Buď rozhodný, Zerubábeli, je výrok Hospodinův. Buď rozhodný veleknězi Jošuo, synu Jozadaku. Buď rozhodný všechen lidé země, je výrok Hospodinův. Dejte se do díla, neboť jsem s vámi, je výrok Hospodina zástupu. To je všechno 4. verš. Jedna Hospodinova věta. Do té věty ten prorok 3krát vložil formulaci výrok Hospodinův. Proč to dělá? Teď přece my to víme hned od prvního verše, že mluví Bůh. Proč tam ještě 3krát vkládá do té věty, rozumíte, je výrok Hospodinův. A totéž je na konci 2. kapitoly
Tam je zase výrok k Zerubábelovi, 23. verš. V onen den je výrok Hospodina zástupu. Jo? Vezmu tebe, Zerubábeli, je výrok Hospodinu a učiním tě pečetním prstenem, neboť jsem si tě vyvolil, je výrok Hospodina zástupu. Opět v jedné větě to řekne třikrát. Na čem mu záleží? Když to řekne třikrát. No, aby si ty lidi, když to čtou, uvědomili, že to má prvořadou důležitost, že to je nesmírně závažné sdělení. On nemá jinou možnost, jak je upozornit na to, že to je závažné sdělení, než to takhle silně zdůraznit. Jo? On to sice řekne na začátku, stalo se slovo Hospodinovo k Ageovi, pak ho cituje a během té citace soustavně upozorňuje na to, že to je Hospodinův výrok. Takže u těch malých proroků je strašně důležité všímat si toho, jak ten prorok, na co vás ten prorok upozorňuje. Co ten prorok považuje za důležité sdělení. Jo? To důležité sdělení je ten Hospodinův výrok a v tom Hospodinově výroku ještě něco je strašně důležité podle něj. A teď my, jako čtenáři, musíme tyto signály registrovat a ptát se, jak to, že to on považuje za důležité, co to je, co tam je to důležité pro náš život. Tímhle tím způsobem zamezíme, abychom si při studiu písma do Bible promítali svoje vlastní předporozumění nebo svoje vlastní předem hotové názory. Protože budeme sledovat to, co nám písmo chce říct a nehledat v písmu potvrzení toho, co už sami víme. Jo? Nesmíme tedy písmo zneužívat k potvrzování svých předem hotových názorů. Musíme pořád sledovat, co ten text, k čemu nás ten text vede. Takže téma znělo, jak číst písmo. Moje odpověď zní pečlivě sledovat, čemu nás samotný ten text vede, sledovat to podle toho, co se tam opakuje, kde se tam objevují přímé řeči, jak ty přímé řeči jsou uvozeny a co se ještě v těch přímých řečech říká. To znamená nechat se vést písmem a jakoby nejít dál. Studentům vždycky říkám, že pro výklad písma, a to ono to platí i pro četbu, je strašně důležitá poznámka nebo podnět nebo upozornění, které formuluje apoštol Pavel v epištole Korinským v první kapitole, ne, v prvním listu, v 4. kapitole, v 6. verši, v kralickém znění je řečeno, abyste se na nás učili nad to, což psáno jest, výše nesmýšletí. Ta kralická je tady v tomto případě mnohem plastičtější, ta kralická výpověď. To znamená nejít dál, než nám umožňuje text písma. Jinde je to formulováno slovy. Nic k tomu nepřidávejte, nic od toho neubírejte. Znáte, že? Tyto výstrahy. Ale skutečně, tak jak je ten text psán, to musí být norma a to musí normovat naše uvažování, naše naslouchání a naše čtení. Proto je třeba si všímat toho, jak je to napsáno a poté, co je tam napsáno. A na tom stvořitelském hymnu jsem se to snažil ilustrovat proto, protože my, když ten text čteme, ten stvořitelský hymnus, takovým tím přirozeným způsobem, kde napřed hledáme ten obsah, tak automaticky čteme první kapitolu jako zprávu o tom, jak probíhalo stvoření. Ale ta zpráva nechce být předně zprávou o tom, jak probíhalo stvoření, ale o tom, že Hospodin mluví a jeho slovo má obrovskou moc a tu moc může projevovat i v našem životě. A v tuto chvíli se ta zpráva z té první kapitoly stává pro nás existenciálně důležitá. Rozumíte? Proto jsem zrovna zvolil tento příklad. Když bychom totiž chtěli znát, jak Bible mluví o stvoření,
tak nedojdeme k jednotnému obrazu nebo k jednotné výpovědi. Hned ve druhé kapitole už to máte popsáno jinak. A v žalmu 89., 104., 136., v Jobovi 38., 39. kapitole, v přísloví 8. kapitole máte alternativní zprávy. Dokonce u Joba je to přímo řeč Hospodinova o tom, jak to bylo. A v přísloví je to řeč moudrosti, která se na to kouká a podává o tom reference. A zase je to trošku jinak. Rozumíte? Takže tam nejde o to, jak, ale kdo to tvoří, to znamená o toho stvořitele.